czy nie, kto dopadnie. To rozumiem, bo jest takie dobre. Moment. Okej, ready. A bude to hardcore, to bude flaku dost. Já to přehodil, asi. Vidím. Dostal si poslední dva vagóny. Poslední dva vagóny si dostal.
létáváš? Teď se, ne, nebudu létat, tak zkusil ještě, ale v zadní části mají bílá, jo. Přiletět i ten štormový. Sledovat z výšky. No, když seš nízko, tak toho využij. Myslím si, že jsem moc dostal. Jo, odpojil jsem je. Jo. Ještě. Ještě pokračuje dál. Zastavil, už má dost. Hodil mu bombičky. Nebyl, nic nebouchlo. Jo, teď zase střílíš ty. Jo, to jsem musel zásah. Jo, ze zadu z těch vagonů nezničených. To já jsem to přežil, to není možný. To jsou foky. Já jsem tam teď letěl, se podíval, jestli byli tam všichni mrtví. Ty vagony jsou, jak jsou odpojeny, tam minimálně 4 jsou odpojeny. Tak, frčím na nich, tak snad nebude nějaký enemáček. Teď jsem snadnej cíl, zpomalenej. Klesám. Jo, dobrý, teď vybouch. Tak, máme ho. Tak, yes. Ale, tak já bych se jim podíval na to letiště, teda. Myslím, krásně hoří. Teď jak zmizel z mapy, teď nevím, kde jsem. Já ti řeknu, kde to bylo. Je tam zaparkovaná letadla a to kdybych na ně naletěl, to se započítá. No, asi jo, já myslím, že jo. Umírají zbytečně. Počkej, za tím žádný fleky. Jo, teď to vypustili světlici. To jsou nějaké obří letadla, víš, snad.
Tak já si myslím, že jsme ready. Plnění a 100 tlak, jo, nebo spadecký dál. Svítilka, svítilka. Vidím. Jsou pode mnou. Ale opět typuju, že jakmile nás uslyší, tak zase začnou divně parkovat. Ty bombičky nám budou trošku naprnit. Vidím, jak potom střílí flak. Jo, taky vidím. Tady bomby nepomůžou asi. Já jsem zase dostal okamžitě zásah. Ale pěkně si to hodil. Nebo aspoň to blokalo na té cestě. Je to otázka, jestli jsou tam ty list, ale tady vidím jeden parkuje. Bacha, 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 střílí. Jsme to mohli mít.
střílí po tobě psi. Stal jeden asi pěkně hoří. Nakladěček před sebou. Tady ty dostal zase v flaku. Černo před očima, teď jsem dostal takovou ránu. Prostě se má přejít. Cože? Už nevidím, ale nesočil jsem ani nikdo. Já mám ruku před očima. Já jako taky dostal. Musím říct, že asi vylepšili ty efekty, že to bouchá krásně. Ale už máš tři cíle, minimálně máš. Jeným dej jen to bylo se strmama. Nevím, že bys kouřil, měl bys být pohodě.